Nejlépe na Vysočině se žije v Havlíčkově Brodě. Vyplývá to z analýzy obce v datech, která analyzovala 206 míst v Česku. Celorepublikově se potom Brod umístil na 16. místě. Veronika se stěhovala před rokem. Jako svoji novou adresu se vybrala právě Havlíčkův Brod. Zamilovala si hlavně okolní přírodu. Žije se mi velice dobře, je tady příjemně, jsou tady fajn lidi a pěkný prostředí. Mrzí ale, že tu není víc pamětihodností a aktivit pro děti. Nejsou aktivity vůbec žádný, když se někdo zeptá, co byste doporučili v Brodě, tak toho moc není. Právě velké množství mladých lidí, kteří se do Brodu stěhují, přineslo městu v anketě plusové body. Podle starosty přichází zejména kvůli službám, které město nabízí. Je zde dobrá kultura, že zde je poměrně bohaté kulturní vyžití. Určitě důležité je to, že tady máme kvalitní zdravotní péči. Havlíčkův Brod je vlastně místem, kde je krajská nemocnice. I přes dobré výsledky v průzkumu, ale někteří obyvatelé vedení svého města kritizují. Myslím si, že vedení města je dost laxní k některým otázkám, jako je, nevím, doprava a kultura celkově tady. Se moc nic neděje, rozbitý ulice jsou tady leta, neopravujou se, takže určitě se dá zlepšit mnoho. Přední příčky Havlíčkův Brod obsadil třeba v počtu praktických lékařů. Pozitivně průzkum hodnotí i železniční spojení a množství restaurací. Naopak v indexu finanční dostupnosti bydlení se město umístilo až na 159. místě v republice. Ta cesta, jak vlastně tyto ceny snížit, je tím, že bude dostatek jak bytů, tak i pozemku k výstavbě rodinných domů na trhu dostatek a tím se sníží ta cena. Takže určitě budeme připravovat a už na tom pracujeme další obytné zóny, kde by občané mohli získat pozemky. A místní také kritizují malou nabídku pracovních míst. Myslím si, že je tady poměrně málo pracovních míst, a které už jsou, tak nejsou úplně dobře ohodnocený. Asi by to chtělo více pracovních míst. Podle průzkumu je přitom nabídka pracovních míst v Brodě jedna z nejlepších na Vysočině. Do budoucna by pak vedení města chtělo přilákat více zdravotních pracovníků, hlavně pediatrů a zdravotních sester. Tohle to si uvědomujeme a snažíme se motivovat nové lékaře například tím, že mají šanci získat byt v Havlíčkově Brodě. I autoři projektu ale přiznávají, že je potřeba číst data v širším kontextu. Ten je ke každé kategorii a každému městu přístupný na webových stránkách. Pro letní žurnalistickou školu Kateřina Zemanová.